Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil nový výrobek společnosti Beller. My jsme požádali pana revizního technika, pana Prauze, aby nám stručně řekl něco ke dvou zkouškám. Zkouška pevnosti i zkouška těsnosti se provádí na základě ČSN EN 1775 a podle národního předpisu TPG 704.01. Zkouška pevnosti se provádí před tlakem 100 kPa minimálním a při ní se zjišťuje, jestli nedochází prostě k nějakému úniku, případně deformaci ve svárech a tak dále. Zkouška těsnosti se provádí následně po zkoušce pevnosti. Zkouška těsnosti se provádí u nízkotlakých plynovodů před tlakem 10 kPa. Nyní si teda vybereme jednu z možností použití tohoto přístroje, je to zkouška těsnosti. Stávajícího potrubí připojíme přístroj na plynové potrubí, nastavíme hodnoty pro provedení zkoušky, což je zkušební tlak, doba stabilizace, doba měření a co je, bych řekl, novinkou u přístroje Beller DC430 je možnost použití automatické pumpy, která je integrovaná do rukověti. Odstartujeme měření tlačítkem Start. A vidíme, že vlastně pumpa sama, aniž bychom museli provádět nějaké aktivity, nám začíná tlakovat potrubí, na které jsme připojili přístroj. Dojde k ustálení a vidíte, že tady vlastně nám začíná stabilizace, u které jsme si přednastavili jednu minutu. Nastupuje automaticky samotné měření tlaku v plynovém potrubí. A následně, pakliže nedojde k vážnějšímu poklesu, tak je měření ukončeno. Ta doba toho měření je znázorněna graficky. Buď to si můžeme tu naměřenou hodnotu uložit do paměti přístroje, kam se vejde až 120 zákazníků, to znamená 120 měření. A nebo přímo vytiskneme výsledek té zkoušky do tiskárny Beller TD600 pomocí dvou portů, vlastně, které se propojí mezi přístrojem a tiskárnou, nám vyleze z tiskárny štítek pro zákazníka, ve kterém jsou veškeré hodnoty, které jsme si přednastavili pro konkrétní měření, včetně teda jména technika, data, podpisu a výsledku.